Druhého dne spatřil Jan Ježíše, jak jde k němu a řekl: Hle, beránek Boží, který snímá hřích světa. To je ten, o němž jsem řekl, za mnou přichází někdo větší, neboť byl dříve než já. Já jsem nevěděl, kdo to je, ale přišel jsem křtít vodou proto, aby ho poznal Izrael. Jan vydal svědectví. Spatřil jsem, jak duch sestoupil jako holubice z nebe a zůstal na něm. A já jsem stále nevěděl, kdo to je, ale ten, který mě poslal křtít vodou, mi řekl: Na koho spatříš sestupovat ducha a zůstávat na něm, to je ten, který křtí Duchem Svatým. Já jsem to viděl a dosvědčuji, že toto je Syn Boží. Druhého dne tam byl opět Jan se dvěma ze svých učedníků. Spatřil Ježíše, jak jde okolo, a řekl: Hle, beránek Boží. Ti dva učedníci slyšeli, co řekl, a šli za Ježíšem. Když se Ježíš obrátil a uviděl, že jdou za ním, otázal se jich: Co chcete? Řekli mu: Rabi, což přeloženo znamená mistře, kde bydlíš? Odpověděl jim: Pojďte a uvidíte. Šli tedy, viděli, kde bydlí, a zůstali ten den u něho. Bylo kolem 4 hodin odpoledne. Jeden z těchto dvou, kteří slyšeli, co Jan řekl a Ježíše následovali, byl Ondřej, bratr Šimona Petra. Vyhledal nejprve svého bratra Šimona a řekl mu: Nalezli jsme Mesiáše, což je v překladu Kristus. Přivedli ho k Ježíšovi. Ježíš na něj pohleděl a řekl: Ty jsi Šimon, syn Janův. Budeš se jmenovat Kefas, což se překládá Petr. Tolik je slov dnešního evangelia. Milé sestry, milí bratři, minulou neděli před týdnem jsme hovořili o křtu Pána Ježíše, o křtu, který vykonal Jan Křtitel v řece Jordán. Vzpomeňme na to, že Ježíšův křest byl doprovázen zvláštními událostmi, kdy se rozevřelo nebe a Duch Svatý na Ježíše sestoupil v podobě holubice, a tehdy se z nebe ozval hlas: Toto je můj milovaný syn, jehož jsem si vyvolil. Ježíšův křest je i něco, co proměnilo Janův pohled na Ježíše. To jsme si říkali i minule, že teprve od této chvíle vyznává, že Ježíš je syn Boží, že Ježíš je tím beránkem, který snímá hříchy světa. Když se řekne beránek, nevím, co si my dneska pod tím pojmem představujeme. Když se řekne beránek Boží, těžko říct, jakou to v nás tedy vyvolá představu. Ale pro tehdejšího Izraelity doby Ježíšovy byl obraz beránka celkem zřejmý. Když se řeklo beránek nebo beránek Boží, je to vždy spojeno s myšlenkou oběti. Někteří z vás si možná, nebo si možná všichni vybavíte příběh, známý příběh ze Starého zákona, probírali jsme to nedávno na biblických hodinách, příběh Abrahama a Izáka na hoře Moria, kdy místo Izáka, místo syna Abrahamova, je obětován beran tedy, kterého si Pán vyhlédl k oběti. Známý je i příběh Velikonoc, velikonočního beránka, což bylo těsně před výjitím z Egypta, kdy tedy anděl smrti minul ty domovy,
jejíž veřeje byly označeny krví beránkovo. A ty veřeje, které tou krví nebyly označeny, tak tam zemřelo vše prvorozené. Prostě beránci hráli důležitou roli ve starozákonních obětních předpisech. Beránci prostě byli v té době denně obětováni v jeruzalémském chrámu za hříchy, za viny izraelského lidu. Tak to tedy můžeme rozumět těm dnešním slovům Jana Křtitele. Hle, beránek Boží, ten, který snímá hříchy nebo hřích světa. Prostě a jednoduše řečeno, je to beránek, který umírá, který je obětován za někoho jiného. Je to beránek Boží, Pán Ježíš, jehož drahá krev očišťuje od hříchu, přináší záchranu. Od té chvíle už nebudou potřeba další oběti. Tím ovšem Janovo svědectví nekončí. Říká, že beránek Boží je tím, který je větší než Jan. A větší tady znamená důležitější. Je to někdo, kdo tu byl dříve, je to ten, který bude křtít Duchem Svatým. Je to Syn Boží, Mesiáš, Kristus. Druhého dne, jak praví dnešní evangelium, vidíme Jana opět na scéně. Dokonce se dvěma ze svých učedníků. A když spatřil Ježíše tedy, jak jde zase okolo, tak řekl, hle, beránek Boží. A když to ti dva učedníci uslyšeli, tak šli za Ježíšem. To svědectví Janovo o beránku Božím, prostě o tom, který je větší, důležitější než on sám, to pro něj bude mít dalekosáhlé důsledky. Přece nakonec je opuštěn těmi, pro které byl učitelem, duchovní autoritou, které duchovně vedl a kteří si ho samozřejmě jako svého duchovního vůdce vážili. Jenomže vyznávat Pána Ježíše jako Krista znamená vést ty druhé také k samostatnému vyznání. Prostě víra u každého křesťana musí růst, až doroste k dospělosti, k samostatnému vyznání víry. No a to se tak běžně vstává v takovém, znáte to ze života, pak ještě budu mít jeden příklad, tak tam to bude možná zřetelnější. Známe to dobře ze života. Je to takový ten vztah učitele a žáka, kdy prostě v určité chvíli ten obdiv, ten respekt k tomu učiteli je u žáka vystřídán takovým odcizením od toho učitele. Ovšem to odcizení je přirozené. To totiž znamená, že žák se osamostatňuje, že žák se staví na svoje vlastní nohy, že už tedy dospěl k dospělosti ve víře, k vlastnímu vyznání. Že už může tedy učit druhé. I Jan si říkal, nebo Jan říkal, že aby šli ti učedníci za Ježíšem, tak prvně musí opustit prostě jeho. Jan, který byl menší než Ježíš, už jim prostě v té chvíli neměl co nabídnout. Už je nemohl vést dál. Už tu byl ten, který je beránkem Božím. Ten, který bude křtít ne vodou, ale Duchem Svatým. Tedy, jistě to pro něj nebyla nějaká jednoduchá chvíle. A přece přijímá, že prostě
ti Janovi učedníci, ti jeho učedníci, ti jeho žáci, že mohou při Pánu Ježíši vyrůst jinak a asi víc a lépe. Nevíme, jak Janovi bylo v takové chvíli. Asi mu lehko zrovna nebylo. Důležité ale je, že v něm nezůstala hořkost. To je takový ten stav, a to je ten druhý avizovaný příklad, to je takový ten stav, kdy tomu druhému vyčítáme, co jsme mu všechno dali, co jsme pro něj všechno udělali, kolik času nebo peněz dneska spíš jsme mu věnovali, a pak přepočítáváme, co za to. No, sestry a bratři, tyhle vztahy známe všichni. A protože je to velice časté mezi rodiči a dětmi v určitém věku, když už jsou všichni dospělí. Já jsem pro tebe udělal tady tohle a ty teďka mě tady chceš opustit. Rozumíte? Říkají rodiče svému dítěti, když se chce třeba osamostatnit. To je přesně ono. A pak je v nás ta hořkost, ale v Janovi taková hořkost nebyla. Jednak věřil v Ježíše jako svého spasitele, v toho beránka Božího, a jednak byl s touhle situací seznámen dopředu, prostě na to byl Bohem připraven. Janovi učedníci tedy šli za Ježíšem. Ovšem jít za Ježíšem znamená něco mnohem víc. Jít za Ježíšem znamená stát se jeho učedníkem. A co to teda konkrétně znamená? Stát se Ježíšovým učedníkem, tedy jít za Ježíšem, doslova jít, znamená nezůstávat na místě. Nezůstávat na místě, nezůstávat tedy ve svém pohodlí, ve své zabydlenosti, ve svých stereotypech a tak dále. Ale tam prostě, kde slyšíme svědectví o Pánu Ježíši, tak je potřeba vzít ten kříž, hodit ho na ramena a následovat ho. To učinili i ti Janovi učedníci. Co se stalo dál? Ježíš je uviděl, obrátil se tedy, uviděl, že jdou za ním. To je zase jasný příklad Božího jednání. Prostě takhle jedná Pán Bůh. Pán Bůh čeká, jestli se za ním vydáme. On nás nebude postrkávat. On nás svým způsobem takto nepotřebuje. My potřebujeme jeho. Tedy on čeká, jestli se za ním vydáme. A pokud ten možná nesmělý, ale určitě odvážný krok víry uděláme, Pán Bůh se pak k nám obrátí, vidí nás, ví o nás, sklání se k nám, podpírá nás. Tehdy se jich Pán Ježíš otázal, co chcete? A oni mu odpověděli, rabi, kde bydlíš? Možná, že ta Ježíšova otázka, co chcete, je taková trochu odrazující. Umím si přesně představit, a takových situací byly stovky a tisíce, a slyšel jsem to i ze svého okolí. A i sám jsem občas takto se musel prostě některých ptát. Prostě umím si přesně představit tu situaci, že někdo zazvoní na faře a farář prostě něco chce, no takhle, a farář mu prostě otevře se slovy, co chcete. To by jistě leckoho asi urazilo, no ale na druhou stranu, ta otázka je naprosto správná. Kolikrát ty lidi zazvoní na faře a vůbec neví, co chcou. Ale to tím říci nechci. Ta otázka je správná, protože nám říká, nebo nás nutí k přemýšlení v tomto smyslu. Položme si ji taky. Tu otázku, nebo i nám ji Pán Ježíš klade. I nás se ptá, co od něj vlastně chceme. Co tedy od Pána Ježíše očekáváme? Co od něj chceme? Víme to? Nevíme? Odpověď těch učedníků je ovšem taky velice podstatná. Rabi, kde bydlíš? Prostě
kde tě najdeme? Kde se s tebou, pane, můžeme setkat? Oni prostě nehledali nic jiného než samotného Ježíše. A pán jim odpovídá a tím je zve k sobě. Pojďte a uvidíte. Šli tedy, viděli, kde bydlí a zůstali ten den u něho, říká dnešní evangelní čtení. A to je důležité, protože víra, sestry a bratři, víra to není nějaké odříkávání nějakých naučených modlitev nebo nějakého naučeného vyznání víry, jak básničku to tady odrecitovat, pak vám zatleskají. Ne, to opravdu víra není. Víra, to je ten krok. To je ten odvážný krok na té cestě za pánem Ježíšem. Krok, který tedy znamená vstoupit do Ježíšovy blízkosti a v té blízkosti zůstat. Možná už druhý den vyhledal Ondřej, jeden tedy z těch bývalých Janových učedníků, svého bratra Šimona, aby mu svědčil o tom, že našel toho, po kterém toužil, že našel Mesiáše Krista, tedy Spasitele, Beránka Božího. Přivedl Šimona k pánu Ježíši, ten na něj pohlédl a řekl, ty jsi Šimon, syn Janův, budeš se jmenovat Kefas, tedy skála Petr. Janovi učedníci v dnešním evangeliu se zvedli. Zvedli se, nezůstali stát na místě, nekalkulovali, co za to budu mít, když půjdu za Ježíšem. Prostě se zvedli a šli. Šli za Ježíšem. Opustili svého dosavadního učitele Jana Křtitele. Na Petrovi je vidět, jak se rozchází úplně se svou minulostí. To je vidět na změně jména. Už to není Šimon, už to není ten starý člověk. Už je to Petr, ten, který následuje pána Ježíše, ten nový člověk. Učedníci tedy opustili vše, šli za pánem. A tady je otázka pro nás, sestry a bratři. A co my? Dokážeme se při setkání s živým pánem rozejít se všemi těmi někdy zkostnatělými tradicemi, zvyky, předsudky, zvyky, které nás dusí, které nás drží na místě, které nás v podstatě pomalu zabíjí a které nám nedovolí jít za pánem. Amen.